Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u siderického kompasu na měsíc říjen. Teď jsem musel zapřemýšlet, protože připravuju tyhle siderické kompasy o něco dřív než obvykle, protože mě čeká taková milá povinnost v září. O té třeba někdy ve čtvrtečním dopisu. Pokud neodebíráte čtvrteční dopisy, tak šup na moje webové stránky a tam to uvidíte v menu čtvrteční dopis, vyplňte, zaškrtněte a můžete je dostávat taky. Tak, ale siderický kompas nás tento měsíc někam zavede a kam, to nám poví andělé hvězdného Avalonu. Ty nám dají téma pro společné, pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Ten má 13 znamení, je tam navíc hadonož a samozřejmě vy si můžete spočítat v kalkulátoru, jaké znamení jste, pokud nevíte, stačí tam zadat jméno, datum narození, místo narození a ono vám to vygeneruje a ten zvěrokruh, kde už uvidíte, kde vám stojí slunce, to je to kolečko s tečkou, anebo měsíc pro měsíční siderická čtení, což bude zase příště, a prostě jenom najdete měsíček. No a hadonož, jako znamení, je tam takové účko a je takhle s vlnovkou. Tak to jenom, že mi chodí to takhle pěkně říct. A teď už se podíváme, co tu pro vás mám. Vafahil. A já jsem si to myslel, přátelé, protože jsem ho nejdřív zalídnul na spodku balíčko, říkám, že by. Vafahil. Já ho prostě miluju. Vafahiel, to je skromnost a úsilí a říká, přestaň žít v extrémech, postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy, napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonnost, nový začátek. Ten Vafahiel říká, přestaň žít v extrémech. On totiž trošku předpokládá, že naše situace není úplně jednoduchá a že nás vlastně takhle od sebe trhají nějaké protichůdné síly a my jsme v těch protichůdných silách nějakým způsobem dobrovolně. A on říká, přestaň v nich žít, nech ty síly, aby se nějakým způsobem spojily uvnitř tebe. Postupuj uzemněný, což je tady jediná moje starost v tu chvíli. Já mám postupovat uzemněný, co znamená, budu se vracet do přítomného okamžiku, budu svoje energie stahovat do země, každý krok, který budu třeba dělat, budu dělat vědomě, pokud mi to půjde, budu se udržovat v kontaktu s matkou zemí, můžu být v tom pomalejší, nemusím být tak uspěchaný, nemusím lítat cikcak jako nějaká šipka. A dál říká, buď jednoduchý, v té uzemněnosti buď jednoduchý, nekalkuluj, nesnaž se to všechno vymyslet, nepřemýšlej dokola, nebuď tolik extrovertní víceméně, stáhni se do sebe, do svého vnitřního ticha a zůstaň jenom sám v sobě a nech zářit svoje světlo tak nějak jednoduše. Mně chodí po tím, buď jednoduchý, nestrhávat na sebe pozornost. Jo, znáte to, někdy potřebujete udělat nějaký vtípek, abyste na sebe měli pozornost, tím získáte trochu životní energie, že jo, vám se hned rozzáří oči, hned jste jako čertíci z krabičky a jakmile tu pozornost druhého ztratíte, tak, tak vám ta energie opadne. A teď, jako kdybyste si tu energii měli dovolit, jako kdybyste se měli naučit žít sami se sebou. Tedy buď jednoduchý, dýchej, dýcháním přivádím pránu do svého těla a oživuji, takže se snažím tu energii získat nějakým jiným způsobem. Uváděj se do středové polohy, takže když se ty energie takhle srazej, tak vlastně se to ještě celý třepe a já v té uzemněnosti a v té jednoduchosti se snažím o spojení s chrámem svého srdce. U žen mi chodí i s dělohou a u mužů a s 13. komnatou. Nebo s královskou komnatou, jak chcete. Napětí předznamenává úspěch. Jaký úspěch, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju? Je to úspěch v nějaké rovině, kterému nemusím rozumět a nemusím o něm vědět. Úspěchem třeba bude to vnitřní sklidnění. Nicméně to napětí,
to, že se ty energie ještě takhle třesou, to, že cítím napětí, tak to není znakem nějaké vnitřní rozporuplnosti, ale je to znakem toho, že cítím, že se moje realita bude ohýbat a bude se ohýbat ku úspěchu. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš. Zase nás to vede do toho tady a teď, nevymýšlej nic novýho. Neměj přehnaný nároky na druhý, aby něco vylepšili, aby něco dokázali. Ne, buď skromný. Buď skromný ve svých požadavcích. Buď skromný v jídle. Buď skromný v tom, co děláš. Věnuj úsilí tomu, co děláš. Zaměř se na to, co už děláš a nevymýšlej nové varianty a odnože a jenom pokračuj po své línii, vytrvale. Ať je to těžké nebo lehké. I v tíze, i v lehkosti vytrvej v tom, co děláš. Vytrvej. Nepřestávej v té činnosti. Nepřestávej v tom harmonogramu, který máš stanovený. Bezúhonnost je to, o co se máš postarat. Tedy, aby tvůj záměr byl čistý. Aby v tom nebyly nějaký egohrátky. Aby v tom nebyl nějaký kalkul. Jo, tak když udělám tohle, tak ona mi na oplátku tohle. A když bych tadyhle šel, tak možná, že bych... Ne. Prostě se uvolním a když budu cítit, že tamhle mám pomoc, tak tam půjdu pomoct a nebudu tam počítat s nějakou odměnou. Prosím vás, to neznamená, že nebudeme chodit do práce zadarmo, ale tohle to mi přijde jako takový varovný majáček, aby moje energie nebyla prokalkulovaná do extrému, ale abych dokázal věci dělat s lehkostí, s radostí a protože cítím, že je chci udělat a nečekal za to nějakou vděčnost nebo odměnu, protože můj cíl je dělat ty věci, protože já to cítím, že je chci dělat. Znáte to? Někdy někdo něco udělá, a pak tomu člověku jednou řeknete ne a on se na vás naštve a 14 dní s váma nemluví a za měsíc vám teda řekne čau, když vás potká, protože ho tak urazilo, že jste mu řekli třeba ne, protože jste to necítili. A je vidět, že na jeho straně byl nějaký kalkul, že kalkuloval s tím, že když něco udělá, že mu to přinese nějaký výsledek, že tím něco získá. A naopak, samozřejmě to může fungovat i takhle z vaší strany. Možná do něčeho jdete a říkáte si, no, tím, že tam půjdu, tak mu dám vydělat. A pak vlastně zjistíte, že ten druhý člověk to vezme úplně samozřejmě a vy tam zůstanete stát jenom s otevřenou pusou, že tam není ta reakce, kterou jste čekali. A najednou se cítíte podvedení. Ale vlastně jste se podvedli sami sebe, protože jste tam měli nějaký kalkul, jak ten druhý člověk na to zareaguje, co on na to bude říkat. Je to takhle často spojené s dárkama. Dáte někomu dárek a někdo ho prostě jenom vezme, přijme. Jo, řekne díky, ale už tam není žádná oslava toho, že jste mu ten dárek dali, není tam žádná radost navíc. A vy byste měli cítit klid, protože ten dárek jste cítili, že chcete dát. A už je jedno, jak ta druhá strana ten dárek přijme. Nový začátek. Teprve potom přijde nový začátek. Až se vám podaří zůstat v tom přítomném okamžiku, až budete postupovat skromně, bezúhonně, bude tam ta čistota, vytrváte, tak pak přijde nový začátek. A Vafahiel, to je poměrně dlouhá cesta, takovou růžovou vatou, takže ten nový začátek není úplně rychlý, není to takové to nastartování ze startovní čáry. Ne, je to jako dlouhá cesta ke startovní čáře. Ten nový začátek je cestou k té startovní čáře a chodíme, že o to víc ho pak někdo z vás docení. Takže vlastně to, co máme všichni společné pro to září, je nějaký pomyslný začátek, ke kterému se vlastně blížíme, ale ještě tam nejsme. No a k tomu nám už potom povědí víc karty, které rozložím. Takže užijte si svůj výklad.
vítám u vašeho čtení. Já si tady jenom budu chvilinku míchat karty a mrkneme se na to. Mrkneme se na to, co vás čeká v tom říjnu. Samozřejmě vítám Harunoše sluneční i měsíční podle toho, kteří sem dorazili. Tak. No, abych pravdu řekl, Hadonoši, tak nějak vás mám uložený jako královnu mečů ve svém duchu. Že se takhle nějak tváříte, když se podíváte do zrcadla. Že se takhle nějak zhodnotíte. A mně přijde, že vy sami můžete změnit trošičku svoje vyzařování tenhle měsíc. Možná tam bude víc změkčení, možná tam bude víc sebelásky. Kde máte zvolnit, nám ukazuje tato karta, pokud spěcháte do manželství, pokud spěcháte do nějakého legalizovaného vztahu, tak tam se zastavte, nepospíchejte. A pokud se ženete do nové práce a chcete podepsat smlouvu, tam zvolněte, nejdřív si všechno vyzjistěte, počkejte si, nenechte se do ničeho natlačit. Rozhodně zvažte svoje schopnosti, protože tady je vidět nějaké přeceňování. Možná se to týká té nové práce, možná se to týká i vašich úvah o nové práci. V každém případě lépe zvažte svoje síly. Možná se podceňujete, a nebo naopak, možná se přeceňujete. Co víc vám odpovídá? A když se podívám, co máte zakončit, tak rozhodně máte zakončit takové plánování a dělání si vizí. To už jste udělali dost, takových těch představ, co všechno bude, nebude a tak. To už pusťte. Je vidět, že hledáte zisky ve své spokojenosti. Váš hlavní zisk je vaše spokojenost, když vy jste spokojený na svém srdci. Takže zatím směřujete. Takže i kdybyste měli málo peněz a byli jste spokojení, tak vy jste spokojení. No. Chodí mi, že někteří z vás tady jako kdyby lozili do jiného vztahu. Tak pozor na to. Tam by se to nemuselo dvakrát vyplatit. A nebo máte taky zvolnit v tom. Jinak je vidět, že chcete trošičku zvýšit efektivnost. Že se vám zdá, že až příliš dlouho čekáte na loďku, která vám veze nějaký náklad. Možná byste byli radši, kdyby vám loďka jezdila dvakrát týdně na místo jednou za tři neděle. Jo. Něco v tom duchu tu chcete změnit. Potřebujete teď uvést do rovnováhy věci, které se zakončují. Abych pravdu řekl, vidím to jako obraz, kdy ke břehu připlouvá ta lodička. Nevím, proč teď ty lodě k vám tak jako jdou. Ke břehu připlouvá lodička a vy... Vaším úkolem je tu lodičku sklidnit, aby v pohodě zakotvila. A ne, že ji ještě rozvrkláte prostě na kraji břehu, jak to jde, abyste všechno vyklopili do vody. Takže to, co vy potřebujete uvést do rovnováhy, je to zakončování. A teď to vztahněte na celou oblast svého života. Kde se snažíte něco zakončit, tak tam to zkuste v klidu pomalinku dokočírovat a ne, že budete pálovat jako o život, abyste do břehu narazili a vysypali všechno, co máte třeba, já nevím, na hlavě. No. Co se máte naučit? To je asi podle mě to, co tady jako se snažím popsat, jo? Že vlastně jestli máte vy něco k dispozici, tak možnost ke změně, ale ta změna musí být pozvolná a ne náhlá. Takže zkuste tu akcentaci na to náhlé, rychlé, honem, teď skoč, přines do... nevím, jak to popsat. Tak prostě zkuste se naučit v klídku projít změnou. Elegantně. Představte si peřej
a představte si, jak v tou peřeji klidně a elegantně proplouvá labuť. To je váš cíl. Máte se naučit spravovat majetek. Možná vám ten osud trošičku teď pomůže v tom, že vás nafičí do nějaké situace, kde budete řešit nějaké písemnosti kolem domu nebo nějakou smlouvu kolem domu a vy se máte něco v tom naučit, něco jako být praktičtější. Máte taky se stoickým klidem přijímat a přijmout svoji samotu. Možná vám tady končí nějaký vztah, já nevím, jo. Je to obecný výklad. Možná vám tady končí nějaký vztah a vy namísto toho, abyste z toho byli rozvrkočený, tak se zastředíte a půjdete do stoického klidu. Ano, jsem sama. Děkuju za to. A v lásce ano, takže tady to máme potvrzený. V lásce můžete čekat rozchod. Takže pokud jste tady usilovali o někoho, o něco, tak to teď půjde do ztracena, ale vy máte zcela jedno jisté, že to máte prožívat v absolutním klidu. No, a ten důvod, proč vám tady něco takhle končí, je, že vám přijde do cesty příležitost k seberealizaci. Nejspíš nějaká pracovní nabídka. A, takže já bych za tu nabídku byl rád, i když se do ní nemám honem rychle jako tlačit, tak já si počkám, co všechno mi k tomu přijde a pak se svobodně rozhodnu. Ale zdá se, že možná se do toho nemáte tlačit z toho důvodu, že si máte něco dočistit v těch vztazích a teprve pak v klidu nastoupit do práce a ne nastupovat do práce a zároveň řešit rozvod, když to takhle přeženu. Jo. Ano, dělali jste si nějaké iluze v lásce a dostává se vám tady z hůry té informace. Jo, v jaké oblasti jste si dělali iluze. No a s nadšením je potřeba řešit věci s dětma. Pokud máte děti, tak to, jo, to bude super začátek, to, na to se už moc těším, já nevím, Nikolko. Bude to skvělý, bude to úžasný a klidně se radovat z toho nového začátku. Nebrat to jako tragedii s těma dětma. A pak mi ještě chodí, že s nadšením mám být klidně jízlivý, když na to přijde. Jako dovolit si jízlivost. Nebo ironii. Nebo něco takového. Tak. Obavy. Mám se naučit zpracovávat svoje obavy. Mám k dispozici odvahu, takže buďte odvážní. Přátelství. Může to být konec nějakého přátelství, nemusí to být nutně konec partnerského vztahu. A nebo může to být konec partnerského vztahu, ale můžeme zůstat přáteli, pokud zůstanu ve stoickém klidu, samozřejmě. Sebeláska je hodně důležitou věcí v tuto chvíli, takže jednak se vám rozkryjou ty iluze a posílí se vaše sebeláska. Proto to prožijete v tom naprostém klidu. A děti, takže ano, je tady potřeba sdílet nadšení se svými dětmi a být nadšený ze svých dětí. To je úžasný Nikčo, že jsi to takhle zvládla. To je úžasný Eliško, že jsi to takhle hezky udělala. Eliško, to je skvělý, že mám novou práci, jenom co se zapracuju, tak pojedeme na nějaký vejlet. Nevím, něco vám určitě přijde. Já jak děti nemám, mám jenom tu Amálku, čivavku. Tak to nemám tak úplně prokoumaný, ale já myslím, že vy si s tím poradíte, co? Tak, ještě mrkneme do kartiček. Tady vztah, který jde pak do roviny přátelství a pak je tady nějaký osamělý muž, pak přichází inspirace, někdo nový, který mě přinese tu práci nebo mě zavede k té práci. A pak je tady nějaké randění se starším, bohatším mužem. To zní docela dobře, ne? Tak já vám budu přát, abyste a si nějakýho takovýho našli. No a budu se těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš.
Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju. Co to bylo za život? Co to mělo všechno za smysl?